Drazí moji, já vás zdravím od svých oveček. Za chvilku budu muset jít za nima, protože se trošku sbírají dál. No, nicméně, my jsme se před chvíličkou... My jsme se před chvíličkou vrátili z Třanovic. Už je večer, dneska pasu ovečky hodně pozdě, ale protože by mi to neodpustili a vyřvávali by z kopce celou noc, že jsem je nevzala na pastvu, i když v košaru mají senáš a můžou si tam cosi žďobnout, tak oni potřebují chodit. No a takže já jsem je na tu pastvu vzala o cosi pozdější, protože než jsme zbalili věci v Třanovicích a než jsme vyložili ovce a dojeli domů, tak to jakýsi čas zabralo, takže už je hromadu hodin, ale proč jsem zapla kamerku, v těch Třanovicích jsme se účastnili s Haničkou a s mým mužem jsme tam jeli a účastnili jsme se jako program pro účastníky charitního běhu na podporu hospice v Třanovicích. Já jsem nevěděla, že v Třanovicích je hospic, ale hospicová péče a myšlenka hospicu, jak mobilních, to jest těch, kteří dojíždějí domů k lidem, kteří umírají, tak stacionárním, kteří umožňují důstojné umírání, tak si sednu člověka s možností doprovázení někým, kdo toho člověka má rád, tak já v obecnosti jsem velmi šťastná za to, že mi se klepe trošku ruka a je hlas v obecnosti, že hospicová péče existuje a že jsem taky udělala hlubokou zkušenost s tím, jak funguje. Já jsem udělala zkušenost s pobytem v hospici se svojí babičkou, kterou jsem doprovazila na cestě do Boží naruče a bylo to nečekané pro mě, nebyla jsem na to připravená, ale vyplynulo to ze situace. A Hanička, která dneska se mnou byla, tak má taky zkušenost s hospicovou péčí, se doma doprovazila blízkou osobu ze své rodiny do Boží náruče za pomoci mobilního hospice. A tak jsme tam obě dvě dneska byli v té dílničce a nevím jak Hanička, ale já jsem cítila velkou vděčnost za to, že můžu svojí přítomností být na takové akci, že jsme byli pozvaní. A zároveň jsem byla velmi dojata, že v naší společnosti máme tu možnost, pokud přijmeme smrt jako nedělnou součást našeho života, máme tu možnost doprovázet své blízké na cestě domů. A to buď z domova, anebo
prostoru, který je důstojný k umírajícím lidem a který umožňuje taky pobyt blízkých osob. A ta myšlenka prosadit hospicovou péči stále je velmi těžká, protože naše společnost jaksi vytěsnila smrt ze svého života. Zní to zvláštně, smrt ze svého života jsme vytěsnili. Ale já jsem velmi vděčná za to, že existují lidé, kteří chápou, že smrt je přirozenou součástí života a kteří prosazují myšlenku důstojného umírání, to jest umírání s možností zdravotní péče takové, aby člověk pokud možno netrpěl bolestmi a na druhou stranu, aby mohl být, pokud si to on přeje a přeje se to i druhá strana, aby mohl být s někým, kdo je mu blízký a kdo ho má rád. No, tak jsem chtěla jenom poděkovat za to, že existují hospice, protože víte, já se ze smrtí setkávám dost často u zvířat. Máme tady hodně starých zvířat a téměř všechny moji koníci zemřeli v mé náručí. Jakoby si mě vždycky přivolali třeba na pastvu a většina z nich umírala na pastvě v naší přítomnosti. A pro mě to bylo velmi důležité, ale i pro ty koně. Ale i ovečky staré, psičci, všechny zvířátka, které nám slouží, pokud máme možnost, tak jsme s nima v té poslední chvilce, aby slyšeli náš hlas, aby nebyli sami. A velmi mě trapilo a trapí, když je vám zabraňováno doprovázet člověka, kterého milujete, ve chvíli, kdy už cítíte, že umírá a vy nemůžete s ním být. Protože to třeba nedovoluje nemocniční řád, nebo z praktických důvodů na pokoji je 7 lidí a vy nemůžete s ním prostě být. A tak jsem vděčná za to, že existuje možnost hospicové péče, i když nepodaří se v hospici zemřít každému, tak každý, kdo má tu možnost využít hospicovou péči, tak má i možnost důstojně zemřít a já jsem za to moc vděčná. Tak. Pro tuto chvíli se s váma loučím. A děkuji všem, kteří prosazují myšlenku hospicové péče. A děkuji za pozvání místní akční skupině po Beskydi na akci, kde se otevřela myšlenka hospicové péče a kde se podporoval konkrétní hospic v Třanovicích. Pro tuto chvíli se s váma loučím a brzy na viděnou nebo naslyšenou. Já ještě budu chvilku pást. No dneska asi s baterkou, protože už je hodně pozdě, už je myslím 7:30. No. Ale jo. Ovečkám to nevadí a mně taky ne. Tak to ještě chvilku pobídem. Mějte se hezky.